Vážení přátelé, abych vás rád přivítal u úvodního videa toho nejlepšího z roku 2020. Jak se stalo na mém kanále už tak nějak pravidlem, každý prosinec posíláte své nejoblíbenější momenty, hlasujete pro nejoblíbenější sérii. V rámci takového závěrečného zhrnutí toho roku s tím, že před Vánocemi se objeví nějaké video, v němž ty výsledky, které mi vytvoříte, zpracují. Já upřímně řečeno, jestli jsem na konci loňského roku říkal, že ten rok stál zaprt, tak jsem fakt neměl sebe menší tušení, jak moc se mýlím, protože jestli můj osobní rok 2019 stál zaprt, tak já myslím, že celosvětově rok 2020 nebyl o mnoho lepší, že? Proč asi? No tak především například z toho důvodu, že Lewis Hamilton opět získal titul Formule 1, uh postoupili do Ligy mistrů pouze Slávě Sparta a Liberec. A to nebyla ani Liga mistrů, ale pohár, já bych řekl pohár UEFA, ale ona je to Evropská liga už nějaké roky. Nějaké roky, to je taky zajímavá češtin. A samozřejmě ta nejhorší věc, která se kdy v historii stala v roce 2020, je samozřejmě ta, že jsem se včera kopl do palce jo, takže dávejte si pozor. A na sebe, ještě ten závěrečný měsíc, ať se to nejhorší bude, si myslím pro nás, pro všichni, když o půlnoci na Silvestra, všichni si řekneme, jo, je konec, a najednou naskočí na všech kalendářích 32. prosince 2020. V tu chvíli já myslím, že všichni padneme a už se nezvedneme. Ale teď vážně, to ještě daleko, to až za měsíc skoro. Chci říct, že v popisku videa naleznete odkaz jednak na ankety pro hlasování o nejoblíbenější sérii roku 2020. Za další můžete hlasovat o svůj nejoblíbenější moment roku 2020, který mi zasíláte na můj e-mail fartajtzavináč.gmail.com, kde uvedete video a čas, toho nejoblíbenějšího momentu, a za další tu máme dvě nové kategorie: pozor, premiéra, za prvé mým roku, a za další, tyvoky roku. Ten tyvoki je čistě formulový, máte tam možnost hlasovat, je to sezbíráno ze všech videí, které jsem zveřejnil za letošní rok. Já myslím, že je to poměrně jednoduché, úplně stejně to funguje, jako v případě té nejoblíbenější série. Co se týká toho mýmu roku, tak na mém Discordu existuje sekce memes A já jsem tam jednou nebo dvakrát napsal jen tak jako neza... Ne tak jako leholince jsem tam jako co kdybyste dělali taky nějaké fajreho mimi, jakože na mě. Pár lidí se tam chytlo. Konec konců uh, hlasovat můžete v popisku videa stejně jako u všech předchozích, krom nejoblíbenějšího momentu s tím, že máte tam k dispozici odkazy, anebo rovnou tam jsou očíslované ty jednotlivé mýmy, které vznikly a který já jsem za celý rok poctivě sbíral. Vždycky jsem tam tak nenápadně mrknul, jestli tam něco není, když tak jsem to uložil. A můžete pro ně hlasovat. Takže jsem zvědav, jak to dopadne, tyhle čtyři kategorie, dvě z nich jsou nové. Právě ty dvě nové mě zajímají nejvíce. I když tak nějak tuším, jak ta jedna dopadne, ty vokýho cenu dost možná získám já, pokud tam budu někde, teď ještě přesně nevím. A co se týká té nejoblíbnější série, něco mi říká, že to bude buď Československo nebo Hercoferon 4. Takže ještě bych mohl říct, i když to v popisku videa taky najdete napsáno, kdo kdy se bude hlasovat. Myslím si, když se na to podívám v kalendáři, že 19. prosince by mohl být šluz s tím, že v pondělí 21. prosince by to video vyšlo. Takže to je pro tuto chvíli vše, já se těším na vaše hlasy, mějte se krásně a těpíc.